Drazí přátelé, vítám vás při dalším vysílání na našem kanálu naší služby In His Love Ministries. Pojďme se modlit na začátku tohoto dalšího vysílání. Pane, my ti děkujeme za to, že ty k nám mluvíš. My ti děkujeme, že ty nám zjevuješ tvoje slovo právě v tomto čase, v tomto naléhavém čase, ve kterém se nacházíme. Toto je jeden z nejdůležitějších časů v historii lidstva. A pane, my se modlíme, aby jsi mluvil ke svojí církvi, ke svému lidu a také, aby jsi se dotkl kohokoliv, kdo hledá každého hledajícího člověka. Modlíme se, Otče, ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Přátelé, tentokrát bych s vámi chtěl sdílet něco, co mám dlouho na srdci s vámi sdílet. A není to ani kázání, není to ani vyučování, je to v podstatě taková moje osobní domácí studie, je to moje osobní domácí studie, kterou jsem si udělal na téma děti a vytržení. Děti, vytržení a věk odpovědnosti. Vím, že není vyloženě v Božím slově nějaký konkrétní a jasný verš, který by vám řekl, že děti budou vzaté, že děti budou vytržené. Také se tam jasně nemluví o tom, že jak staré ty děti musí být. Dovolte mi, abych vám řekl, že tak jako Bible konkrétně v nějakém konkrétním verši neříká, že děti budou vytržené, tak přesto věřím, že my můžeme z Božího slova vidět principy, můžeme vidět určité indicie o tom, co se nám Bůh snaží skrze Boží slovo ukázat. Tak jako mnoho lidí říká, že Bible jasně nemluví o vytržení samotném, o tomto samotném předmětu vytržení, a já bych si dovolil s tím nesouhlasit, protože toto je pouze úhel pohledu. Někteří lidé totiž potřebují určitá slova, konkrétní slova. Oni potřebují konkrétní určité fráze, určité názvy určitých předmětů, aby ty názvy byly jasně vyřčené a formulované. Tak to ale Bůh nejedná v Božím slově. Některé věci jsou nám zjevené skrze konkrétně uskutečněné situace, skrze příběhy, skrze různá prorocká slova. Bůh nám zjevuje určitý princip skrze životy lidí, skrze službu Pána Ježíše Krista, skrze život našeho Pána Ježíše Krista. Bible nám ukazuje principy, které se můžeme naučit a které můžeme vidět skrze jejich životní příběhy těchto lidí a samotného Pána Ježíše Krista. Zjevení z Božího slova se nedá pochopit skrze intelektuální přístup. Dovolte mi, abych řekl, že vytržení a v podstatě i ten samotný předmět vytržení dětí je určité tajemství, které je jasné a přímo zjevené těm, kteří rozumí tomu, jak Bůh mluví skrze Boží slovo. Víte co? Duch svatý je autor Božího slova. Duch svatý je ten, který nám může vykládat Boží slovo, který nám může vyložit Boží slovo. A my potřebujeme být naplněni duchem, my potřebujeme studovat Boží slovo tak, jak Duch svatý nám ho chce zjevit. Přemýšlel jsem o tom, když často lidé kritizují ten samotný předmět vytržení, tak ta nejčastější kritika je vlastně o tom, že tento předmět se najednou objevil v 19. století, že člověk, který se jmenoval John Darby, tak přišel s tímto pojmem vytržení před velkým soužením v letech 1830 a on byl v Anglii a tento argument u mě rozhodně neobstojí. To je absolutně nelogický argument, když někdo říká, že jenom proto, že tento předmět byl ve velkém znovu otevřen v 19. století, takže vlastně tím pádem se tím nemáme zabývat. Dovolte mi, abych řekl, že předmět vytržení v Bibli vždycky byl.
Předmět vytržení je součástí Božího slova. Předmět vytržení je předmět, o kterém mluvil apoštol Petr i apoštol Pavel. Dokonce pán Ježíš nám mnohokrát naznačil ve svých různých promluvách a proslovech a podobenstvích, že dojde k vytržení. Takže my víme, že to je koncept, který vychází z Božího slova. My můžeme vidět, že to je koncept toho, jak Bůh jedná s člověkem. Když půjdete na kanál naší služby, můžete se podívat na jiná videa, kde mluvím o vytržení a kde mluvím o tom, že to je vlastně Boží princip, jak Bůh pracuje s člověkem. My vidíme, že Enoch byl vytržený, my vidíme, že Eliáš byl vytržený, my vidíme, že pán Ježíš Kristus byl vytržený, dva svědci v knize Zjevení budou vytržení, církev bude vytržená. Je to Boží koncept. A apoštol Pavel říká, že ví o člověku, který byl vytržený do třetího nebe a neví, jestli byl v duchu nebo v těle. On tady vlastně mluví o sobě a on říká, že Bůh mu zjevil skryté tajemství. Že to tajemství bylo odhalené. A Bůh se rozhodl, že zjeví toto tajemství skrze apoštoly, které povolal k pohanům, apoštola Petra, apoštola Pavla. A víte co? My můžeme vidět, že počáteční církev byla naplněna duchem. Oni křtili ve vodě plným ponořením. Oni kázali evangelium, kdy říkali, že potřebujeme vyznat Pána Ježíše Krista, činit pokání. Oni kázali ospravedlnění z víry. A poté církev to po mnoha staletí ztratila, protože církev znáboženštěla, církev se stala státní institucí. A my vidíme, že potom Bůh znovu vlastně dával ta různá zjevení. Přišlo zjevení o ospravedlnění skrze víru, skrze Martina Lutera. A jenom proto, že Martin Luther o tom znovu začal mluvit v reformaci, o něčem, co už dávno bylo známe v Božím slově a zaznamenané v Božím slově. Nemůžeme říct, že proto, že Martin Luther začal o tom mluvit v 16. století, tak to nemáme přijmout, toto vyučování. To je absolutní nesmysl. A ti teologové, kteří říkají jenom proto, že se stalo to vyučování o vytržení takovým hlavním předmětem v 19. století, tak to máme dát někam stranou, máme to zahodit někam do rohu. To je absolutní nesmysl a já bych chtěl říct vám všem teologům, abyste trošku začali používat selský rozum, v angličtině common sense, přátelé, bratři v Kristu. Možná je dobré někdy zavřít knihy, vylézt z těch vašich kanceláří a jít mezi lidi a žít mezi lidmi a naslouchat lidem a možná byste se mnohému ještě naučili. Nestačí jenom být někde zavřený a snažit se všechno pochopit duševně a intelektuálně. Bible se nedá pochopit duševně a intelektuálně. Samozřejmě, že Bible také mluví do naší duše. Samozřejmě, že Bůh také se dotýká našeho intelektu. Ale zjevení, která Bůh dal do Božího slova, o kterých apoštol Pavel mluví, že jsou určitým způsobem skrytá, že jsou tajemství, tak můžou být pouze zjevená skrze Ducha Svatého, kdy Duch Boží mluví do vašeho ducha. A my vidíme, že tady je ten střet mezi tou lidskou známostí, který vlastně vychází až z ráje. My vidíme, že vlastně Adam a Eva, oni byli pokoušeni satanem, aby si vybrali, že budou žít podle lidské známosti, lidského intelektu, duševní známosti. Ale víte co? Opravdové biblické křesťanství je o tom chodit duchem a mít zjevené Boží slovo v Duchu Svatém. Proto mnozí teologové nerozumí tomu, co Bůh mluví v tomto čase. A jsou naprosto úplně mimo mísu, jak se říká lidově. Takže přátelé, já bych se s vámi chtěl sdílet o tomto předmětu vytržení dětí. A já si uvědomuju, že to je velmi citlivá téma. Já sám nejsem rodič, nemám fyzické děti, mám mnoho duchovních dětí, ale já věřím, že pán chce, aby jsme otevřeli toto téma a rozvinuli komunikaci, rozvinuli diskuzi. Rozhodně vám tady nechci nabídnout
stoprocentně odpovědi na všechny vaše otázky. Je důležité, aby vy sami jste hledali v Božím slově, aby vy sami jste kopali v Božím slově, přátelé. Ta zodpovědnost je na vás. A jak jsem řekl na začátku, toto je pouze taková moje domácí studie. To, co jsem si sám pro sebe nastudoval z Božího slova, je to určitá úvaha. A na začátku chci říct, že já osobně věřím, toto je důležité, řeknu to na začátku tohoto slova, řeknu to uprostřed tohoto slova a řeknu to i na konci tohoto slova, aby mě někteří z vás neobvinili z něčeho, co jsem neřekl, abyste mě neobvinili, že věřím v něco, v co nevěřím. Takže tady plně a přímo prohlašuji, že věřím z mého osobního studia z Božího slova, že děti budou vytržené do věku odpovědnosti. Budeme se později spolu bavit o věku odpovědnosti. Věřím, že všechny děti po celém světě budou vzaté do nebe během vytržení. Do určitého věku, do věku, kdy se budou, můžou rozhodovat, kdy mohou vzít zodpovědnost za svoje rozhodnutí. Ale teďka už trošku předcházím to téma. Takže já osobně věřím, že nejen děti věřících, nejen děti křesťanů, ale já věřím, že i všechny ostatní děti do určitého věku, do věku odpovědnosti, budou vzaté do nebe. To je moje osobní víra na základě Božího slova. Mnozí teologové mezi sebou diskutují o třech různých pohledech ohledně vytržení miminek a dětí. A chtěl bych tady zdůraznit, že tyto pohledy jsou oficiální určité diskutované pohledy teologů, kteří vlastně věří ve vytržení. A oni přesto přinesli určité pohledy a nabídli je, aby lidi o nich přemýšleli. Takže já tady zmíním, chci říct ještě tohleto. Uvědomuji si, že otázka ohledně vytržení dětí je častá u věřících rodičů, kteří mají malé děti. Vy všichni, kteří máte malé děti, kdo jste milující rodiče, přátelé, tak jste určitě přemýšleli o tom mnohokrát. Budou vaše děti, které vychováváte, možná ty malé, které ještě nevyznali Krista, budou vytržené, budou vzaté? To je možná otázka, kterou mnozí z vás máte, když přemýšlíme ohledně předmětu vytržení dětí. Je důležité jasně říci, že, jak jsem řekl na začátku, neexistuje žádný konkrétní verš, který by jasně mluvil, otevřeně mluvil, přímo mluvil na téma vytržení dětí. Mnozí lidi chtějí prostě, aby to bylo formulováno, řečeno konkrétně. Tak jako my víme, že prostě Boží trojice existuje, že je Bůh Otec, Syn a Duch Svatý, a nikde přímo není verš, který by řekl, že tito tři jsou jedno a že toto je Boží trojice, tak my přesto věříme, že Bůh je trojediný, tak jako člověk je trojediný a člověk je stvořený k Božímu obrazu, tak my věříme vlastně i ve vytržení, věříme v to, že to je Boží princip. Vidíme ho, jak ten princip vytržení, jak ten předmět vytržení vlastně je zjevený v celé Bibli, skrze celé Boží slovo. Někde, každé knize Bible bychom mohli najít nějakou zmínku, která by nás vedla k tomu předmětu vytržení. Já sám jsem dělal zhruba 22 let studium Božího slova v tomto předmětu a je obrovské množství veršů, celé kapitoly v Božím slově, které nám jasně ukazují na ten předmět vytržení. Takže jsem tomu potřeboval zdůraznit. Takže teďka chtěl bych s vámi sdílet tyhle ty tři hlavní body těch teologů, kteří věří ve vytržení. A chci říct, že nezbytně ne všechny body jsou body, ve které já osobně věřím, ale v rámci objektivity je důležité je tady aspoň okrajově zmínit. Takže já vám řeknu, v který ten bod věřím, už jsem to v podstatě řekl na začátku, ale pojďme se podívat na ty body. Takže ten první pohled je,
že během vytržení nebudou vytržené žádné děti. Dovolte mi, abych vám řekl, že v tento pohled já absolutně nevěřím a nevěřím, že je biblický, nevěřím, že má základnu v Božím slově. Ti, kteří se přiklánějí k tomuto pohledu, tvrdí, že vytržení je pouze pro věřící. Říkají, že pokud lidé osobně nevyznali svoji víru v Pána Ježíše Krista, tak nemohou být vytrženi. Tito lidé zdůrazňují to, že v případě Noého potopy světa a zničení kanánských měst nebyly děti vyjmuty z Božího soudu. Dovolte mi, abych vám řekl, že já osobně nevěřím v tento pohled. Nevěřím, že má tento pohled základ v Božím slově. Nevěřím, že tento pohled má základ v Božím charakteru, v tom, kdo je Bůh, v tom, jaký je Bůh. Protože já věřím, že Bůh miluje děti. Bůh miluje děti a ukážeme si to v mnoha verších, do kterých půjdeme, přátelé. Takže tento pohled, nechci se jim ani zabývat. Zmínil jsem ho okrajově a pojďme od něj, protože nemá vůbec smysl se jim zabývat. A víte co? Na našem kanálu, naší služby, my vyučujeme to, čemu věříme. Pokud nesouhlasíte, přátelé, s tím, co my vyučujeme, nemusíte poslouchat náš kanál. Můžete nás vypnout. Nemusíte nás vůbec registrovat, nemusíte přeposílat ty videa. Je to v pořádku, já s tím nemám problém. Já se také nedívám na všechny kanály, které jsou na YouTube a které třeba se snaží naopak mluvit proti tomu, co my vyučujeme. Já respektuju svobodu projevu. Respektuju to, že lidé mají rozdílné názory. Samozřejmě, že vím, že mnozí nerespektují moji svobodu názoru. Samozřejmě, že mnozí se budou snažit mě úplně rozsekat na kusy. To je také v pořádku, protože já tady s vámi veřejně sdílím něco, čemu věřím a nebojím se stát na té víře, přátelé. Mnozí se schovávají za počítače, za své klávesnice a prostě útočí na druhé, až z těch druhých nezbyde vůbec nic. Rozsekají je jako řešeto. Tohle není styl Božích dětí. Takhle by se Boží děti vůbec chovat neměli. Měli bychom se naučit diskutovat, komunikovat. A je pravda, že jsme se dostali do času, přátelé, kdy prostě všechno je vyhrocené a jasně se ukazuje, kdo kde stojí, kdo čemu věří. A je šokující vidět, jak ti, co kážou proti vytržení, tak se obrací k totálním pohádkám, k totálním bájím a oni v podstatě stojí ve frontě, mnozí z těchto lidí, na to, že budou v budoucnu mnozí z těchto lidí uctívat antikrista. A vůbec se mi to neříká lehce. Ale je tolik nesmyslů, které infiltrovaly křesťanství, že to je úplně šílené jenom o tom mluvit a přemýšlet. Takže chci říct ještě jednou, přátelé. Na našem kanálu, naší služby, my vyučujeme, kážeme, mluvíme a sdílíme to, čemu my věříme. Nemusíte nás poslouchat, nemusíte se tím zabývat, přátelé. Takže budu pokračovat. Pohled číslo 2. Všechna miminka a malé děti budou před velkým soužením vytržena do nebe. Myslím tím všechna, nejenom děti a miminka věřících a křesťanů, těch, kteří vyznali Pána Ježíše Krista. Všechny děti, celosvětově. To je pohled číslo 2. A já rozhodně věřím v tento pohled, přátelé. To je prostě můj pohled z mého osobního biblického studia. Nemusíte v něj věřit, nemusíte s ním souhlasit, to je v pořádku. Ti, kteří mají tento názor, říkají, že Boží slovo nám ukazuje na to, když děti zemřou, tak jdou přímo do nebe. Opírají se o několik pasážů z Bible. Matouš 19, 13 a 14. Matouš 19, 13. Tehdy k Pánu Ježíši, tehdy k němu přinášeli děti, aby na ně vložil ruce a pomodlil se, ale učedníci jim to zakazovali. Je zajímavé, jak prostě dospělí lidé se snaží naopak jako kdyby zabraňovat dětem, ale my tady vidíme, že ve verši 14 Ježíš však řekl, nechte děti a nebraňte jim jít ke mně. Nechte děti a nebraňte jim jít ke mně, neboť takovým patří království nebeské. Přátelé, Pán Ježíš Kristus, ne nějaký suchý teolog zavřený někde, obklopený nějakýma lidskýma filozofiema, který jenom prostě komunikuje skrze to, kdo co někde napsal a lidské názory. Tady
Sám pán Ježíš Kristus, přátelé, říká, že dětem patří Boží království. Dětem patří Boží království. Toto je úžasný verš. Já si dokonce dovolím říct sláva pánu za tento verš. Pojďme teďka do 2. Samuela 12. kapitoly. 2. Samuel 12, verše 21 až 23. A zde my vidíme situaci, kdy králi Davidovi zemřelo dítě. A můžeme číst ve verši 21. Jeho služebníci mu pravili, jak můžeš takto jednat. Dokud dítě bylo naživu, postil se a plakal. Takže on tady říká, oni tomu říkají Davidovi ti služebníci, dokud dítě bylo naživu. Takže to dítě zemřelo. Jakmile dítě zemřelo, vstaneš a jíš chléb. Takže zde se mluví o zemřelém dítěti. O malém dítěti, o miminku. To dítě se nemohlo ještě rozhodnout proto, aby nasledovalo Boha. Odvětil, dokud dítě ještě žilo, postil jsem se a plakal, nebo jsem si říkal, kdo ví, zda se Hospodin nade mnou neslituje a zda dítě nezůstane naživu. Teď zemřelo. Proč bych se měl postit, což je mohu ještě přivést zpět? Takže on tady říká, dítě je mrtvé, už nemá smysl se modlit a postit. Už to dítě nemůže být přivedeno zpět k životu. A pak tady říká král David, poslouchejte dobře, já půjdu k němu, ale ono se ke mně nevrátí. Takže on tady říká, že já půjdu tam, kde je to dítě. My víme, že král David odešel, když zemřel, k pánovi. Když zemřel, tak vstoupil do boží přítomnosti. A tady on tady říká, to dítě vstoupilo do boží přítomnosti. To dítě je s Bohem. A já půjdu tam, kde je to dítě. Takže když děti zemřou, malé děti zemřou, a je nemožné pro ně, aby se rozhodli, aby udělali svobodné rozhodnutí, vyznat pána, tak jdou automaticky k Bohu, jdou automaticky do Božího království, jdou automaticky do nebe. A věřím, že během vytržení všechny malé děti budou vzaté, aby byly zachráněné z toho, co přichází, z té zkázy, která přichází na zemi. Já věřím, že to dává naději mnohým z vás, přátelé. Toto je povzbuzení pro vás, toto já bych vám dal naději. Marek 10, 13, 16. Marek 10, 13. Tu mu přinášeli děti znovu k pánu Ježíši, aby se jich dotkl. Ale učedníci jim to zakazovali. Zase tam byl někdo, kdo zakazoval dětem, aby přicházeli k Bohu. Pořád je tady vždycky někdo, kdo prostě chce rozhodovat, kdo chce zastavovat děti, ale Bůh miluje děti. Bůh se chce dotýkat dětí. Bůh chce jednat s dětmi. Bůh je ten nejlepší otec. Bůh je milující otec. On se jich chce dotknout. On jim chce zjevit svoji lásku. Když to Ježíš uviděl, rozhněval se a řekl jim, nechte děti přicházet ke mně, nebraňte jim, neboť takovým patří Boží království. Pán Ježíš Kristus říká, nechte děti přicházet ke mně, nebraňte jim, neboť takovým patří Boží království. Dětem patří království Boží. Bůh miluje děti. Amen, pravím vám, kdo nepřijme Boží království jako dítě, jistě do něho nevejde. My potřebujeme mít dětskou víru. Bůh miluje dětskou víru. Bůh komunikuje s dětmi. Víte co, právě v tomto čase my vidíme videa na YouTube po celém světě. V Americe, v Austrálii, na Novém Zélandě, v Jižní Africe, v Evropě. A malé děti mají sny o tom, že Ježíš Kristus jim říká, již brzo přicházím pro svoji církev, již brzo přicházím pro svoji nevěstu. A byl takový jeden sen, kdy malá holčička si připravila své nejlepší hračky a když se jí ta maminka ptala, proč si připravila ty nejlepší hračky, tak ona řekla, já si je chci vzít sebou, až si pro nás pan Ježíš Kristus přijde, protože pan Ježíš Kristus mi ukázal, že již brzy s ním poletím do nebe. Takže pán mluví k dětem právě v tomto čase. Pán zjevuje dětem, že přijde vytržení a mluví k mladým lidem, k teenagerům, k dětem v pubertálním věku. Bůh mluví k ním po celém světě.
je zajímavé, že jako kdyby obcházel dospělé, jako kdyby obcházel ti, kteří už mají vytvořené nějaké ideologie a filozofie, jako už mají ovlivněné myšlení. A Bůh se dotýká dětí, Bůh mluví k dětem. Já věřím, že děti budou vytržené, že děti nezůstanou zanechané v tom, co přichází. Objímal je, verš 16, když se podíváte ještě do toho Marka 10, skládal na ně ruce a žehnal jim. Pán je objímal, skládal na ně ruce a žehnal jim. Toto je velký skutek lásky vůči dětem. Mnoho lidí věří, že všechny malé děti, které zemřou, jdou automaticky do nebe. Já to tady trošku čtu jako takový názor někoho, i když jsem si to připravil a řekl jsem vám, že toto je to, čemu věřím a že uprostřed svého slova vám znovu řeknu, čemu věřím, že věřím, že všechny děti do určitého věku budou vytržené, nejenom děti věřících. Takže dokonce i ty děti, které nevyznali Pána Ježíše Krista jako svého pána, do určitého věku budou vzaté. Budou vytrženy, aby nezažili hrůzy velkého soužení. Přátelé, velké soužení přichází. Nemylte se. Velké soužení, Jakobovo soužení přichází. A je jedno, čemu věříš. Je jedno, že kážeš proti tomu. Je jedno, že se tomu vysmíváš. Stejně to přichází. Je jedno, jestli to, se tomu vzpíráš, příteli. Přátelé, je jedno, jaký máte v tom postoj. Ono to tady už je. Ono to tady už nám ukazuje před našima očima. Tento názor na vytržení dětí je teologii někdy nazýván jako taková střední cesta mezi ostatníma dvěma názorama. Ten první teologický názor je, že žádné děti nebudou vytrženy. V to absolutně nevěřím. To je absolutní nesmysl a nezakládá se to podle mě, podle toho, jak já věřím, na základě Božího slova. Můžeme se podívat na pohled číslo 3. A toto jsou pohledy těch hlavních teologů, kteří věří ve vytržení a oni se akorát neschlodujou ohledně vytržení dětí. Díky Bohu, že naše víra nezávisí na pohledu nějakých teologů, že, přátelé? Takže pohled číslo 3 je, že pouze miminka, malé děti věřících křesťanů budou před velkým souženým vytržené do nebe. Já k tomuto pohledu se nepřikláním, znovu zdůrazňuji. Tento názor na vytržení dětí je někdy nazýván střední cesta mezi ostatními dvěma názorama, už jsem vám to řekl. Apoštol Pavel říká, že v rodině věřících jsou děti svaté, jsou posvěcené, jsou oddělené od světa. Takže vy, když jste věřící rodiče, přátelé, modlíte se za své děti, vyučujete své děti, žehnáte svým dětem, vysluhujete večeři páně společně jako rodina se svými dětmi. Vaše děti, podle Božího slova, jsou posvěcené skrze vás, skrze vaši víru. Není to úžasné? Toto je úžasné povzbuzení pro věřící rodiče. Vaše děti jsou posvěcené. V 1. Korinským 7.14 můžeme číst, nevěřící muž je totiž posvěcen manželstvím s věřící ženou. A nevěřící žena manželstvím s věřícím mužem. Jinak by vaše děti byly nečisté, jsou však přece svaté. Takže my tady vidíme, že pokud je nevěřící muž, má manželku, která je věřící, tak je posvěcen skrze svoji manželku. A opačně. A pokud naopak jsou oba ti manželé, jako rodiče, věřící, jejich děti jsou posvěcené skrze jejich víru. Takže je úžasné vidět v Božím slově, že děti jsou posvěcené skrze víru jejich rodičů. Je nepravděpodobné, že by pán vzal ve vytržení věřící rodiče do nebe a zanechal by zde na zemi děti. Já jsem se díval teďka na video jedno ze Spojených států, tam jeden pastor mluvil o tom tématu vytržení dětí a říkal, kdybyste se zeptali u něj ve sboru kohokoliv, jakéhokoliv rodiče, jakéhokoliv prarodiče, jestli by tady chtěli zůstat, nebo jít do nebe při vytržení, když by tady zůstali děti, tak většina lidí řekla, že by tady chtěli zůstat, aby ochránili svoje děti. Takže my tady vidíme, že vlastně, nebo řeknu to ještě jinak, já nevěřím, že by zde Bůh nechal děti, že by tady zanechal děti věřících bezbrané
aby zůstali zanecháni ve velkém soužení. Já tomu nevěřím. Toto mi neukazuje, z Božího slova nevidím, že by Bůh měl takový charakter. Víte co? Na druhou stranu, věřící rodiče mají před Bohem povinnost své děti vychovat zbožně a ochraňovat je. Přísloví 22.6. Zasvěť už chlapce do jeho cesty, neodchýlí se od ní, ani když zestárne. Efeským 6.4. Otcové, nedrážděte své děti ke vzdoru, ale vychovávejte je v kázni a napomenutích našeho Pána. Timoteus 5.8. Kdo se nestará o své blízké, zvláště o členy rodiny, zapřel víru a ještě horší než nevěřící. Takže věřící mají povinnost, speciálně věřící rodiče, vychovávat své děti ve víře, učit je vztahu s Pánem, naučit je znát Boží slovo, naučit je vykládat Boží slovo, být jim správným příkladem, zdravým příkladem věřícího člověka pro své děti. To je to nejlepší, co můžeme udělat, když jsme příkladem těm lidem v naší rodině. A teďka tady budu číst nějaké argumenty těch teologů, kteří se přiklání k tomuto třetímu pohledu. Pokud by Bůh vytrhl do nebe rodiče a nechal by zde zanechané jejich děti, pak by zadržel to, aby rodiče naplnili a uposlechli jeho vlastní přikázání. Takže Bůh přikázal k věřícím rodičům, aby se starali o děti, aby je vychovali. A také vidíme z Božího slova, že ti rodiče posvěcují své děti. Ty děti jsou svaté, ty děti jsou oddělené. A kdyby rodiče šli a děti tady zůstaly, tak by vlastně to bylo určitým způsobem proti tomu Božímu přikázání. A Bůh nebude stát proti svému slovu. Naopak, Bůh vždycky naplní své slovo. Můžeme tady číst, že během potopy Bůh zničil celý svět a vše na něm, ale Noé a jeho žena a jeho tři synové s jejich manželkama byli zachráněni. Když Bůh zničil Sodomu a Gomoru, tak zničil všechny obyvatele těchto měst, dokonce i malé děti. Jediný lidé, kteří se zachránili, byl Lot a jeho dvě dcery. V Egyptě před výjitím Izraelců na poušť domy těch, kteří byli pod Boží ochranou, včetně jejich dětí, byly ochráněné. V každém z těchto případů věřící a jejich děti byli zachráněni před Božím soudem, zatímco děti bezbožníků byly zničeni spolu s jejich rodiči. Samozřejmě, že Noého a Lotovi děti byly starší dospělé a nejspíše byli sami věřící v pravého Boha. Ale jasně se nám zde ukazuje, toto říkají ti teologové, kteří věří v tento třetí pohled, ukazuje se zde obrázek toho, že předtím, než Bůh učiní své kataklizmické soudy, tak zachrání spravedlivé a jejich děti. Já s tímto naprosto souhlasím, s tímto prohlášením. Věřím, že při vytržení budou vytržení dospělí, budou vytržené rodiče a jejich děti, které jsou posvěcené skrze jejich víru. Ale sám se osobně nepřikláním k tomuto třetímu pohledu, že pouze děti věřících budou vytržené. Já věřím, že Bůh si veme k sobě všechny děti po celém světě. To je moje víra z Božího slova. Ještě otázka dětí během velkého soužení, poté co církev bude vytržena do nebe, poté co děti budou vytrženy do nebe, tak já věřím, že během velkého soužení budou mít děti nevěřících lidí příležitost vydat své životy Kristu. Budou mít příležitost vyznat svoji víru v Krista. Děti, které zemřou během velkého soužení před věkem odpovědnosti, bez toho, aniž by slyšeli evangelium, já věřím, budou vzaty do nebe. Takže to jenom, abych vám odpověděl, pokud byste se třeba později pak ptali na tu otázku a jak mám pohled na děti během velkého soužení. A mám tady ještě teďka takové tři kategorie různých veršů, které se stahují na ten předmět dětí. Takže ta první je, přečteme si nějaké verše ohledně nenarozených dětí, protože já věřím, že Bůh vidí nenarozené děti jako plné lidské bytosti. Já věřím z Božího slova, že nenarozené dítě, které je uvnitř matky, je plná lidská bytost. Žalm 139, 13, 16. Žalm 139. Ty jsi to byl, kdo utvořil mé ledví. V životě mé matky jsi mě utkal. Tobě vzdávám chválu za činy, jež budí bázeň. Podivuhodně jsem utvořen. Obdivuhodné jsou tvé skutky, toho jsem si plně vědom. Tobě nezůstala skryta jiná z mých kostí, když jsem byl v skrytosti tvořen a hněten v nejhlubších útrobách země.
Tvé oči mě viděly v zárodku. Všechno bylo zapsáno v tvé knize. Dny, tak jak se vytvářely, dřív než jediný z nich nastal. To je žalm 139. Úžasný žalm, přátelé. Studujte a meditujte tento žalm. Jeremiáš 1.5. Dříve, než jsem tě vytvořil v životě matky, znal jsem tě. Dříve, než jsi vyšel z lůna, posvětil jsem tě, dal jsem tě pro národům za proroka. Toto je Boží slovo, přátelé. Je úplně jedno, co říká nějaký bezbožný člověk. Toto je Boží slovo. Bůh tady říká, znal jsem tě dříve, než jsi vyšel z lůna. Posvětil jsem tě, když jsi ještě byl v lůně. Povolal jsem tě za proroka pro národům, když jsi ještě byl v lůně své matky. Lukáš 1:41-44. Když Alžběta uslyšela Mariin pozdrav, to byla matka Jana Křtitele, dítě v jejím těle, pohnulo se dítě v jejím těle, byla naplněna Duchem Svatým a zvolala velkým hlasem, požehnaná jsi nade všechny ženy, požehnaný plod tvého těla. Jak to, že ke mně přichází matka mého pána? Hle, jakmile se zvuk tvého pozdravu dotkl mých uší, pohnulo se radostí dítě v mém těle. To dítě už registrovalo něco v těle Alžběty. To dítě vědělo, že se setkalo s Mesiášem. Není to úžasné? To dítě bylo v těle, Jan Křtitel byl v těle, ale on se tam radoval, on se tam pohyboval. Možná, že tam měl nějaký takový radostný, pomazaný tanec uvnitř těla své matky. Galackým 1.15. Ale ten, který mě vyvolil už v těle mé matky a povolal mě svou milostí, rozhodl se. Takže zde Galackým 1.15, tady se mluví o tom, že jsme už byli vyvoleni v těle naší matky. Takže toto je několik veršů, kde Boží slovo mluví ohledně nenarozených dětí. Pojďme se podívat na to, co říká Boží slovo ohledně miminek, ohledně těch, které už jsou narozené. Žalm 8.3. Ústy nemluvňat a kojenců jsi vybudoval mocný val proti svým protivníkům a zastavil nepřítele planoucího pomstou. Žalm 8.3. Ústy nemluvňat a kojenců jsi vybudoval mocný val. Úžasný. Úžasný verš. Teďka si přečteme několik veršů ohledně dětí před věkem odpovědnosti. Protože já věřím, že Ježíš rozpoznává a chválí duchovní vnímání dětí. Pan Ježíš, ten nám řekl, miluje děti. On říká, že Boží království patří dětem. Že my máme mít dětskou víru, máme být jako děti, přátelé. Matouš 18:1-6. V tu hodinu přišli k Ježíšovi s otázkou, kdo je vlastně největší v království nebeském? To je otázka, že? Kdo je vlastně největší? No nějaká plná hlava vědomosti si myslí, to musím být já toho vím nejvíc. Chyba. V žádném případě. Pojďme se podívat, co tady pán Ježíš říká. Ježíš zavolal dítě, postavil je doprostřed a řekl, amen, pravím vám, jestliže se neobrátíte a nebudete jako děti, nevejdete do království nebeského. Jestliže nebudete jako děti, nevejdete do království nebeského. Toto jsou opravdu silná slova pána Ježíše Krista. Kdo se pokoří a bude jako toto dítě, on jim ukazuje na to dítě, které tam stálo, ten je největší v Božím království, v království nebeském. Kdo přijme jediné takové dítě ve jménu mém přijímá mě. To je důležitý verš. Kdo přijímá jediné dítě takové ve jménu mém přijímá mě. To je důležitý verš. Kdo by svedl k hříchu jednoho z těchto nepatrných, kteří ve mě věří, pro toho by bylo lépe, aby mu pověsili na krk mlýnský kámen a potopili ho do mořské hlubiny. Matouš 19:13-15. Tehdy k němu přinášeli děti, jsem to tady vlastně četl, aby na ně vložil ruce a pomodlil se, ale učedníci jim to zakazovali. Ježíš tak řekl, nechte děti, nebraňte jim, jít ke mně, neboť takovým patří království nebeské. Požehnal jim a šel dál. Pán Ježíš chtěl požehnat dětem. Pán Ježíš chtěl, aby děti přicházeli k němu. Pán Ježíš miluje děti. Matouš 21:15-16. Když velekněží a zákonníci viděli jeho udivující činy i děti, volající v chrámě, Hosana synu Davidovu, rozhněvali se a řekli mu, slyš, co to říkají, Ježíš jim odpověděl.
Ovšem, nikdy jste nečetli, no nejspíš to nečetli ti to náboženští lidé, anebo to četli a nečetli. Četli to duševně, intelektuálsky, ale neměli zjevené Boží slovo. Nikdy jste nečetli z úst nemluvňátek a kojenců připravil si chválu. Takže tady máme úžasné verše z Božího slova, které mluví o dětech, přátelé. Pojďme se nyní podívat na věk odpovědnosti. Předtím, než půjdeme do toho samotného tématu věk odpovědnosti, tak bych chtěl přečíst Žalm 51, verš 7. Anglická Bible, jsem se díval, některé anglické Bible mají ten Žalm 51, verš 5, ale v české Bibli máme Žalm 51, verš 7. Ano, zrodil jsem se v nepravosti, v hříchu mě počala matka. Takže my tady vidíme, že každý člověk, který vlastně se narodil, tak my vlastně až od Adama, protože Adam zřešil, tak vlastně dědíme tu hříšnou přirozenost a vlastně rodíme se do hříšného těla. Rodíme se v té hříšné lidské přirozenosti. Každý člověk se rodí do té hříšné přirozenosti. Jan 14:6. Ježíš mu odpověděl, já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází otci než skrze mě. Takže tady vlastně vidíme, že jediné, jak přijít otci, je skrze Pána Ježíše Krista. Já věřím, že toto je pro každého člověka, který je schopný nést zodpovědnost za své rozhodnutí. Toto je pro dospělé lidi, pro dospělého člověka. Ty potřebuješ, pokud jsi dospělý, udělat své vlastní rozhodnutí ze své vlastní svobodné vůle, že vyznáš Pána Ježíše Krista jako svého mesiáše, spasitele, krále, aby si mohl přijít k Bohu Otci. Tady říká Ježíš, že nikdo nepřichází Otci než skrze mě, ty musíš přijít skrze Ježíše. Skutky 4.12. V nikom jiném není spásy, není pod nebem jiného jména zjeveno lidem, již bychom mohli být spaseni. Takže ano, jediné, jak můžeme přijít k Otci, je skrze Ježíše. To je to jediné jméno. My potřebujeme vyznat Ježíše, my potřebujeme činit pokání, my potřebujeme přijít pod kříž, my potřebujeme říct, Pane Ježíši, odpusť mi moje hříchy, odpusť mi můj životní styl hříšný. Já se ti vydávám, já činím pokání, já ti chci následovat, chci být učedníkem tvým, Pane Ježíši. Ty jsi můj pán a spasitel. Takže já tady ustanovuji, přátelé, že v toto stoprocentně věřím, že my potřebujeme přijít skrze Pána Ježíše Krista, skrze jeho kříž. Ale pojďme se podívat do Římanům 1.20. Římanům 1.20. Tady apoštol Pavel mluví o věčné moci a božství. Říká, jeho věčnou moc a božství mluví o Bohu, které jsou neviditelné. Lze totiž od stvoření světa vidět, když lidé přemýšlejí o jeho díle. Takže nemají výmluvu. Takže vidíme tady, že víra před Bohem je založena na faktu, že lidé dobrovolně ze své vlastní vůle odmítají, co je jasně vidět, co jasně vidí z Boží existence. Otázka je, přátelé, jestli mohou malé děti, které ještě nejsou schopné zodpovědně dělat rozhodnutí za sebe, jestli když ty malé děti se dívají kolem sebe na stvoření, na přírodu, jestli mají schopnost mít jasné vidění a rozpoznání skrze stvoření, že Bůh je stvořitel. Aby je to vedlo do toho svobodného vyznání a rozhodnutí pro Pána Ježíše. To je otázka, přátelé. Ano, tady Pavel říká, že nám je to božství, je nám tady dostupné, je viditelné skrze Boží stvoření. Ale je důležité dostat se do určitého věku, kdy jsme schopni skrze to, že obdivujeme stvoření, vyznat Boha jako spasitele a stvořitele. A věřím, že děti do určitého věku toho schopny nejsou. V židovské kultuře my víme, se dítě stává dospělým ve 12 letech, ve 13 letech, dívky ve 12, chlapci v 13, kdy prochází tou bar mitzvou a jsou vlastně uvedeni do dospělosti. Takže někteří kazatelé říkají, že ten věk odpovědnosti je zhruba 12-13 let. Na druhou stranu,
Já jsem četl, že známý kazatel Charles Spurgeon vydal svůj život Kristu, když mu bylo 5 let. Je možné, že některé děti zažijí speciální nadpřirozené zjevení o Kristu? Já věřím, že ano. Tak jako Spurgeon zažil speciální nadpřirozené zjevení, protože věřím, že bylo speciální povolání nad jeho životem. Toto byl probuzenecký kazatel, který ovlivnil celou generaci kolem sebe. Ale věřím, že pro ty ostatní děti je ta hranice posunuta do vyššího věku. Bůh s každým člověkem jedná individuálně. My nemůžeme říct, tady je prostě ten určitý věk daný a tečka, přesto prostě vlak nejede. Zkusil jsem zdravý selský rozum a zeptal jsem se mojí mamy. Když jsme jako děti začali být plně zodpovědní a uvědomující se svého konání. A mami nepřemýšlela ani několik sekund, řekla, myslím, že to bylo tak zhruba kolem 12-13 let. Takže to, co věřím, že odděluje děti od dospělých, od světa dospělých, od té schopnosti svobodně se rozhodnout pro Pána, je schopnost být zodpovědný za své chování. Nemyslím si, že existuje nějaké konkrétní číslo, nějaký konkrétně daný věk. Řekl jsem předtím, že věřím, že Bůh s každým dítětem jedná individuálně. Bůh si to každé dítě najde přesně v tom stavu, ve kterém to dítě je. My tu mluvíme o hříšném stavu v pozici svědomí a plného vědomí bez pokání. Jinými slovy, jakmile si mladý člověk začíná plně mentálně uvědomovat, že jeho skutky jsou hříšné. Takže v ten okamžik, když ten mladý člověk si začne plně mentálně uvědomovat, že jeho skutky jsou hříšné, začne být zodpovědný za ně, tak já věřím, že to je ten moment, kdy vešel do toho věku odpovědnosti. Každé dítě se rozvíjí odlišně v mnoha úrovních a v rozdílném věku. Každé dítě má rozdílné mentální, sociální a duchovní cítění a vnímání. Dítě zůstává ve věku nevinnosti, dokud nedosáhne do bodu plného mentálního uvědomění si důsledku svých rozhodnutí. Pojďme se podívat na 1. Jan 2.2. 1. Jan 2.2. A tady čteme, že 1. Jan 2.2 je napsáno. On je smírnou, míněno Pán Ježíš Kristus, smírnou obětí za naše hříchy. A nejenom za naše, ale za hříchy celého světa. Přátelé, Pán Ježíš Kristus zemřel za hříchy celého světa. Celý svět je vykoupený pod krví Pána Ježíše Krista. A když se tady podíváme na to slovo celého světa, to slovo světa, tak to je řecké slovo kosmou a je odvozené od slova kosmos. A ta definice toho slova je řád svět a je použité v kontextu světa, vesmíru, světových událostí, obyvatel světa. Takže vlastně my tady čteme v 1. Janovi 2.2, že Pán Ježíš Kristus je smírná a dostatečná oběť za hříchy celého světa, za celý svět. Přátelé, já věřím, že celý svět je vykoupený krví beránka. Ano, my jsme měli ve starém zákoně situaci, kdy během potopy zemřeli i děti těch nevěřících. Pouze Noého rodina byla zachráněna. Byla situace, kdy v Sodomě a Gomoře zemřeli děti. Ale to byla situace, kdy svět byl pod prokletím, přátelé. Já věřím, že teď celý svět je vykoupený. Je vykoupený krví beránka. Všichni jsou vykoupení. Samozřejmě, že to neznamená, že tady kážu nějaký univerzalismus, že ty nepotřebuješ vyznat Krista, ne. Naopak jsem tady na začátku ustanovil, že my všichni potřebujeme vyznat Krista, že on je ta jediná cesta. Ale já věřím, že pro ty, kteří nejsou schopni se rozhodnout, v tomto případě mluvíme o dětech, které se nedostaly do toho věku odpovědnosti, tak já věřím, že tyto děti, pro ně je ta milost, speciální boží milost, že jsou prostě zahrnuti v tom vykoupení, to stvoření. Bůh miluje děti a nevěřím tomu, že Bůh má nějaký speciální zájem na zničení dětí.
Takže to, když si tady čteme z 1. Jana, že pán Ježíš je smírčí oběť nejenom za naše hříchy, ale za hříchy celého světa, to by mohlo vysvětlit také to, že ti, co nejsou ve věku odpovědnosti, jsou tímto přikryti. Zahrnuje to, už jsem to v podstatě tady řekl. Římanům 4.15. Zákon přináší hněv. Vždyť kde není zákon, není přestupek. Toto je český překlad, ale já jsem se díval na mnoho jiných překladů a díval jsem se dokonce v originální řečtině a úplně nejbližší tomu překladu je, že kde není poznání zákona, není ani porušení zákona. Kde není zákon, nebo jinými slovy, kde není známost zákona, tam není přestupek. Takže ano, děti se rodí do hříšné přirozenosti, jsme si řekli. Každý se rodí do té hříšné přirozenosti. A poté, co vystoupíme z věku odpovědnosti, potřebujeme se svobodně rozhodnout pro Pána Ježíše Krista. Ale já věřím, že na druhou stranu děti nerozumí do určitého věku tomu, že porušili zákon. A proto věřím, že tam, kde není ta známost zákona, tam, kde není zákon, není ani přestoupení. A proto věřím, že jsou vykoupené, jak jsme si četli v 1. Janovi 2.2. Takže máme tady určité indicie z Božího slova. Matouš 7.13, 14 říká, vcházejte těsnou branou, prostorná brána, široká cesta vede do záhuby a kde kdo tudy kráčí. Těsná brána a úzká cesta však vede k životu a málo kdo ji nachází. A víte co, anglická Bible New Living Translation říká you can enter kingdom's God, God's kingdom only through narrow gate. Můžeš vstoupit do Božího království pouze skrze tu těsnou bránu. A pak tedy říkají v angličtině highway to hell is broad, že ta cesta do pekla je velká and its gate is wide a ta brána je obrovská a pro mnoho, for the many who choose that way. Všimněte si, tady je použito slovo v NIV, New Living Translation, choose. To znamená pro ty, kteří si vyberou tuto cestu. Takže tady jde o výběr, tady jde o volbu. Děti, proto věřím, nejsou schopné do určitého věku, do toho věku odpovědnosti, té svobodné volby. A nevěřím, že malé děti jsou si plně vědomí té volby. Takže věřím, že oni musí dojít do bodu, kdy se jsou schopné rozhodnout svobodně ze své svobodné vůle. 2. Samuel 12, 21, 23, už jsme si to četli a já chci teďka se na ten verš podívat trošku detailně. Takže tady služebníci oznámili Davidovi, že to dítě zemřelo ve verši 21. Dítě zemřelo. A potom tady vidíme ve verši 23, že David říká, ano, to dítě zemřelo, a já půjdu k němu, až já zemřu, půjdu tam, kde je to dítě. Takže král David zde říká, já půjdu za ním, já půjdu k němu. To znamená, že David může jít za ním. Kam? A už jsme si to řekli, já si teďka trošku opakuji. Já věřím, že do ráje. Já věřím, že do Boží přítomnosti. A to nám indikuje, že to dítě nestratilo spasení, ale naopak automaticky vstoupilo k Bohu. A je důležité, abych tady teďka řekl, že samozřejmě, že z toho nemůžeme udělat dogma, že někteří lidi řeknou, ty tady stvoříš nějaké nové učení. Já vám tady ukazuju biblické verše, přátelé, abyste si je sami prostudovali. Toto je moje osobní biblická studie. Víte co, pokud vás zajímá téma vytržení dětí, udělejte si svoji vlastní studii a pokud jste ještě ochotní a jste smělejší přijít ze svojí kůží na trh, a hodit ji do veřejného placu, můžete si založit YouTube kanál a můžete sdílet své teorie s posluchači, který budou prostě zajímat vaše teorie, ale tady já prostě si studuji pro sebe Boží slovo a sdílím s vámi, co jsem studoval. Všechny ty verše jsem tady přečetl, jsou tady zaznamenané, jsou tady nahrané, můžete si se na ně podívat sami. Lidé mají ohledně předmětu vytržení dětí různé názory, ale fakt je takový, že Bůh je láska. Bůh je Bůh lásky, Bůh je Bůh slitování, Bůh je milosrdný a spravedlivý. Ano, Bůh je také Bůh soudu, ale Bůh je také Bůh milostivý a spravedlivý a slitovný, slitující se. A věřím, že cokoliv Bůh udělá během vytržení, bude moudré, spravedlivé a poslouchejte dobře, bude to plné jeho milosti. Bude to plné jeho milosti směrem k dětem, přátelé.
směrem k dětem. Protože Bůh miluje děti víc než jejich pozemští fyzičtí rodiče. Bůh miluje vaše děti, přátelé, víc než vy je milujete. Bůh miluje všechny děti. Už jsme si to tady ustanovili. Děti jsou v jeho očích vzácné. 1. Korinským 15, 51 až 58. Já se omlouvám, to není 1. Korinským, ale je to, jsem si to tady špatně zaznamenal. Je to vlastně Matouš 7, přátelé. Takže Matouš 7 a verš 9. Kdo z vás je takový člověk, že podá svému synu kámen? Když tě prosí o chléb? Nebo když prosí o rybu, dáš mu snad hada? Jestliže tedy vy, kteří jste zlí, umíte svým dětem dávat dobré dary, čím spíše váš otec v nebesích dá dobré věci těm, kdo ho prosí. Takže tady je nám zjeveno, že vlastně pán tady říká, že nebeský otec je ten nejlepší otec. On je ten nejlepší rodič a on miluje své děti. A vy, kteří jste milující rodiče, tak vy nedáte svým dětem, když vaše dítě vás prosí o chleb, nedáte mu kámen, když vaše dítě od vás něco chce, nějaký dar, nedáte mu do ruky hada, ale postaráte se z lásky a z péče směrem k vašemu dítěti. A Bůh je ještě mnohem víc milující, než jakýkoliv člověk, jakýkoliv fyzický rodič. Takže, abych to tady teďka shrnul, řekli jsme si, že vytržení je určité tajemství, které je zjevené těm, kteří opravdu hledají, kteří jsou zrozeni z ducha, kteří chodí v duchu. Nám je to zjevené, přátelé, my vidíme vytržení v každé knize Bible, my vidíme vytržení, které jde skrze celou Bibli, celý ten přeměr vytržení. A je to určité tajemství, já věřím, že to je, co se týká vytržení dětí, určité tajemství. Pojďme teďka do 1. Korinským 15, 51. Konečně jdeme do těch 1. Korinským. Já jsem si tady totiž ty verše špatně zapsal. Takže se vám omlouvám. 1. Korinským 15, 51, 58. Prozradím vám teď tajemství. Všichni nezemřeme, ale všichni budeme proměněni. Že on tady říká, co nám prozradí? Tajemství nám prozradí. Všichni nezemřeme, ale všichni budeme proměněni. Tady mluví o vytržení. Budeme proměněni v sekundě. A já věřím, že i děti tohoto světa budou proměněné v sekundě, budou vzaté do nebe, budou vzaté k nebeskému Otci. Naráz, verš 52, v okamžiku za zvuku polnice ohlušující konec, až zatroubí, mrtví budou vzkříšeni k nesmrtelnosti a my budeme proměněni. Toto pomíjivé musí obléci nepomíjivost, toto smrtelné musí obléci nesmrtelnost a až toto pomíjivé oblékne nepomíjivost a toto smrtelné oblékne nesmrtelnost, tehdy se naplní, co je psáno. Smrt je pohlcená, přišlo vítězství. Kde je teď smrt, je to tvé vítězství, kde je teď peklo, ta tvá zbraň? Takže bude tady generace, říká Boží slovo, která nezemře. My jsme ta generace, přátelé. Smrt bude poražena v této generaci. My budeme vytržení v těle. My jsme ta jediná generace, která bude bez náhrobních kamenů, přátelé. Onou zbraní smrti je hřích a silou hříchu je zákon, verš 56. Ale díky Bohu, který nám dává vítězství v našem Pánu Ježíši Kristu. Proto, moji milovaní bratři, buďte pevní a nepohnutelní, rozrůstejte se v Pánově díle a vězte, že vaše práce pro Pána není zbytečná. Takže já věřím tomu, že mnoho věcí bude plně zjeveno až při samotné události vytržení. Bůh bude mít to konečné slovo. Ani já, ani ty, příteli, možná s opačným názorem, než jaký mám já, s opačným viděním, s opačnou vírou, zdůrazňuji, že toto je, co já věřím, nám Boží slovo ukazuje. Bůh bude mít poslední slovo. Bůh při té samotné události vytržení zjeví sám sebe. A věřím, že tak, jak ten předmět vytržení do určité míry tím tajemstvím, předmět vytržení dětí do určité míry tajemstvím, věřím, že Bůh bude jednat ve své milosti a milosrdenství. Jen Bůh sám ví, jak to vše přesně bude. Ale já věřím, že nám jsou z písma
dány určité indicie. A tyto indicie, přátelé, jsem se tady vám snažil představit. Toto je moje taková malá osobní domácí studie na téma děti a vytržení. A můžete se na mě obrátit, ale já chci říct to, že já nemám všechno zjevené. Já pořád hledám a kopu v Božím slově. Ale tento předmět mě skutečně zajímá, protože se mě na něj ptá mnoho lidí a proto jsem si dal takovou určitou námahu, abych si prostudoval hodně veršů, o kterých Boží slovo mluví. A já věřím, že děti budou vytržené do nebe. A nejen děti věřících, věřím, že každé dítě před věkem odpovědnosti a věřím, že u každého dítěte to bude rozhodnuto podle toho, kde to dítě se nachází, jakým způsobem to dítě je schopno svobodně se rozhodovat, rozpoznat, že potřebuje spasení. Takže přátelé, buďte povzbuzeni a jděte do veršů, studujte Bibli, studujte Boží slovo a Bůh vám zjeví svoji vůli, Bůh vám zjeví své slovo. My nepotřebujeme, aby vždycky bylo všechno přesně, konkrétně řečeno a formulováno. O tom přece naše víra, přátelé, vůbec není. Protože naše víra pramení ze vztahu, který máme s naším Bohem a ze vztahu, který máme s Božím slovem. Takže pojďme společně zvolat Maranata, pane, přijď si pro svoji církev, přijď si pro svůj lid, přijď si pro ty všechny, pane, které ty jsi připravil a předurčil k tomu, aby byli vytrženi v tomto čase, ve kterém se nacházíme. Pojďme se, přátelé, společně modlit. Pane, my ti děkujeme za tvé slovo, my ti děkujeme za to, že můžeme studovat tvé slovo, že můžeme poznávat tvoji vůli. A pane, my víme, že ty jsi milující Bůh a ty miluješ děti. Ty máš speciální lásku k dětem. Ty chceš, aby děti k tobě přicházely, ty chceš požehnat děti. A ty říkáš, že království Boží patří dětem, že my máme být jako děti. A ti děkuji za to, pane, že ty nám zjevuješ svoji vůli a svůj charakter skrze Boží slovo. A my tě vyvyšujeme v tomto čase, uctíváme tě, my tě chválíme, my tě milujeme, pane, my toužíme být s tebou a my se modlíme za děti. Modlíme se za děti v tomto světě, pane, dotkni se jich, jednej s nimi. Mluv skrze ně, pane. Použij je tak, jak je používáš. My jim žehnáme, otče, modlíme se za ochranu pro ně. Žehnáme jim ve jménu Ježíše Krista. Amen. Takže buďte mocně požehnaní, přátelé. Maranata.